Kdy a jak předá prezident Miloš Zeman státní vyznamenání ukrajinskému prezidentovi? Jak vypadá během války na Ukrajině koordinace české zahraniční politiky? Jaký je pohled pana prezidenta a jeho okolí na další vztahy Česka s Ruskem? A uvažuje Miloš Zeman, že by se nějak osobně angažoval v jednáních o budoucnosti Ukrajiny? Dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus je ředitel zahraničního odboru kanceláře prezidenta republiky Rudolf Jindrák. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Prezident Miloš Zeman včera při předávání státních vyznamenání oznámil, že se rozhodl vyznamenat nejvyšším státním vyznamenáním řádem Bílého lva ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Je už jasné, kdy a jak pan prezident panu Zelenskému řád Bílého lva předá? To jasné není. Jako první příležitost pro předání toho řádu je vlastně ten první následující řádový den, což je 28. října letošního roku. Já se domnívám, že je to právní věc, možná i právního výkladu, že ten řád byl udělen, akorát třeba se nestačil vyrobit, nebo respektive pan prezident se tuším rozhodl během víkendu, že prostě toto rozhodnutí učiní, tak si myslím, že při tom nejbližším řádovém dní by to bylo reálné, to znamená 28. října. Možná leckdo, kdo se díval včera na přenos nebo poslouchal ho v našem vysílání, tak si říkal, proč nebyl ten řád předán vlastně už včera, proč nebyl na hradě například ukrajinský velvyslanec, do jehož rukou by ten řád mohl být předán. Samozřejmě to je možné, ale znova říkám, je to otázka nějakého i procesu, kontrasignace premiérem i fyzického vyrobení. No, mohlo podepsat někde třeba v nějaké vedlejší místnosti i vyrobení, fyzické vyrobení toho řádu. Já si myslím, že to je spíš technická věc, že tam šlo o ten akt prostě té solidarity s Ukrajinou, který vlastně začal tím polednem vyvěšením té ukrajinské vlajky a s tou ukrajinskou hymnou, jenom takovou osobní poznámku. Já jsem tam stál a měl jsem slzy ve očích, protože to skutečně byla dojemná chvíle. Já jsem na Pražském hradě, kromě teda vlajky z Evropské unie, vlastně vlajku jiného státu neviděl. Myslím si, že to bylo i jako velmi symbolické gesto, takže tam ukrajinský velvyslanec byl, to jsem chtěl říct, a hovořili jsme spolu a byl jsem rád, že tam byl. Máte už nějaké reakce od pana Zelenského nebo od jeho okolí, co vyznamenání udělenému Milošem Zemanem říká? Nemáme žádné reakce. Já jsem zaznamenal dneska jedinou snad reakci jako v nějakém veřejném prostoru. To byla reakce jednoho, tuším, že tureckého disidenta, který to velmi ocenil jako prostě gesto, ale možná k tomu vyznamenání jedna věc, která tady neodezněla a kterou si asi úplně neuvědomujeme, tím, že on udělal prezident republiky, prezident Zeman, vyznamenání Zelenskému, tím se vlastně definitivně rozešel s Putinem. Že on vlastně vyznamenal jeho jednoho z největších nepřátel, s kterým vlastně on vede válku. Takže si myslím, že i po této stránce to vymezení se prezidenta vůči osobě Vladimíra Putina je velmi silné. Tak to pan prezident Miloš Zeman bral? Já myslím, že určitě, ano, my jsme se o tom bavili, teda ne v souvislosti s tím vyznamenáním, ale bavili jsme se právě o Putinovi, bavili jsme se i o zklamání prezidenta Putina, on se s ním sešel v minulosti třikrát, pokud se nepletu, na bilaterální schůzce, tak si myslím, že on a podobně jako x další státníků si myslel, že s tím člověkem je možné se domluvit. K tomu já se vrátím ještě za chvíli, ale přece jenom k těm emocím, které souvisely i s tím včerejším dnem. Vy se dlouhodobě pohybujete v diplomacii. Přijde vám vhodné, aby pana Zelenského vyznamenal člověk, který vlastně ještě týden před začátkem té invaze svým způsobem obhajoval Rusko, mluvil v rozhovoru pro Mladou frontu dnes o blamáži CIA? Já si myslím, že to je trošku širší věc, to není prostě otázka, řekněme, jednoho nějakého dojmu, je to otázka vývoje v tom regionu, který nastal, je to otázka války, která tam regulárně probíhá, která se dotýká přímo nás, je tam otázka i postupu tohoto člověka. Já vždycky musím říkat, že prostě toto zklamání, není to zklamání pouze prezidenta Zemana z toho vývoje v Rusku, respektive z pozice prezidenta Putina, ale je to celá řada světových státníků, počínaje Angelou Merkelovou, která se setkala s Putinem tuším 25krát, telefonovala s ním Macron 9krát. Pardon, takže omlouvám se, že do toho skáču. Jedna věc je, že spolu jednali, druhá věc je, jakým způsobem třeba v mediálních vystoupeních mluvili o Rusku. A znovu můžeme připomenout ten rozhovor pro Mladou frontu dnes, který Miloš Zeman poskytl týden před začátkem té invaze. Já bych možná oddělil dvě roviny. První rovina je, to říkáte, že jedna věc je mluvit. Já myslím, že tyto státníci, o kterých jsme hovořili, podepsali celou řadu kontraktů v řádech miliard
miliard euro, kterým vlastně drželi u moci tento režim. Miloš Zeman nepodepsal ani jeden kontrakt, to je jedna věc. Druhá věc je nějaká verbální podpora, to je samozřejmě, to je možná z dnešního pohledu, skutečně, ne možná, je to z dnešního pohledu problém, protože situace skutečně se vyvinula, jak se vyvinula. Na druhou stranu ta verbální podpora odeznívala i právě ze strany řady světových politiků. Přesto, když se na to zpětně podíváte, když si přečtete ta různá vyjádření, třeba i v souvislosti s Vrběticemi, sloužil fakticky Miloš Zeman ruské propagandě? Já bych zase se zpětně vrátil k těm vyjádřením, která odezněla. Já si nemyslím, já jsem dokonce byl v tom Evropském parlamentu, pardon, v Radě Evropy, kdy se projednával, který byl to vystoupení, označil Krym jako fait accompli. On je to potřeba slyšet zase v nějaké širší souvislosti. Navíc ta otázka byla připravená, spoložil jeden z opozičních ukrajinských politiků, takže byla i tak formulovaná, prostě jak se na to ten prezident kouká, aby to viděl skutečně trošku v širší souvislosti, že to nebylo tak, že tady stojí celý svět a proti stojí Miloš Zeman, který podporuje ruského prezidenta. Vy už jste řekl, že pan prezident cítí z Vladimíra Putina, tedy pan prezident Miloš Zeman z Vladimíra Putina, zklamání, že se cítí svým způsobem podvedený. Máte pocit, že to stejně vnímají další lidé z okolí pana prezidenta? Já jsem se s nima o tom nebavil, upřímně řečil, myslím si také, že tam to zklamání určitě musí být, protože pídejte se v zahraniční politice, je to tak, že smyslem zahraniční politiky je vyjednávat, bavit se mezi sebou, což teda bohužel díky koroně teďkon momentálně těch možností moc nebylo. A já si myslím, že jedno, jestli je to americký prezident, ruský prezident, francouzský prezident, čínský prezident, že vždycky pro ten stát je nějakým způsobem dobré, když ten jeho státník mluví s tím druhým státníkem, když se baví ruský prezident s českým prezidentem. Já na tom nevidím, myslím, jako čistě z hlediska funkčního postavení, nic špatného, takže já si myslím, že po této stránce to bylo dobře, ten dialog tam nějaký vůbec existoval. Já se na ty reakce dalších lidí z okolí pana prezidenta ptám, třeba konkrétně se zeptám na pana poradce Martina Nejedlého, který měl donedávna fotografii pana Putina na krytu svého mobilního telefonu. Máte pocit, že je dobrým signálem v téhleté situaci, pokud se Martin Nejedlý objevil včera na slavnostním večeru na Pražském hradě ve Vladislavském sále? Protože já se tomu nechci vyjadřovat. Na druhou stranu, pan Nejedlý je ekonomickým poradcem pana prezidenta už dlouhá léta, vlastně od začátku jeho prvního mandátu. Já jsem ředitel zahraničního odboru, já se zajímám zahraniční politikou, samozřejmě věcí pana prezidenta, jaké má poradce, jaké má ředitele zahraničních odborů, je to jeho rozhodnutí. Ředitel zahraničního odboru kanceláře prezidenta republiky Rudolf Indrák je dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Když se zpětně podíváte, přemýšlel jste o tom, kdy a kde nejpozději měl třeba Miloš Zeman, případně i vy další z kanceláře prezidenta, kdy nejpozději jste měli prohlédnout směrem k Vladimíru Putinovi? Já myslím, že to prohlédnutí nastalo zcela jednoznačně v době útoku na Ukrajinu ráno v 6:30, když jsem pana prezidenta budil a říkal jsem mu, že Rusko zautočilo na Ukrajinu, mi nechtěl věřit v první fázi, ale hned potom vydal pokyny, že se chce promluvit k národu, což se stalo v 11 hodin dopoledne. Já myslím, že ten jeho výrok, nebo ta jeho řeč byla zcela jednoznačná. A neříkáte si, že jste přehlédli nějaké jiné signály? Nebyl třeba tím signálem, nebo nebyly tím signálem Vrbětice ve chvíli, kdy se zjistilo, že za tím výbuchem pravděpodobně byli agenti ruské tajné služby? Pane doktore, to je zase možná trošku omyl. My jsme s Ruskem neměli žádné politické vztahy s výjimkou třech schůzek prezidentů od roku 2014. Já jsem byl nějakou kratší dobu do dneška, vlastně ještě jsem zmocněncem pro česko-ruské konzultace. Já jsem připravoval nějaká jednání s ruskou stranou. Ty jednání skončila v den okamžiku oznámení Vrbětic. Tam prostě se nestalo vůbec nic. Takže jestli řekneme, že česká politika nějak prohlédla, a troufám si v té nejširší bázi, takže to bylo skutečně potom po anexi Krymu. Ještě k tomu prohlédnutí, změnil Miloš Zeman v reakci na tu ruskou invazi také svůj názor na tajné služby, ať už třeba CIA, kterou kritizoval v tom už citovaném rozhovoru, nebo českou BIS? Já o tom nemohu moc hovořit, že jsou to pořád ještě utajované skutečnosti. Samozřejmě pan prezident vycházel z nějakých informací, které měl k dispozici. Mimochodem, pan prezident byl velmi důkladně informován o celém ten vývoji v tom regionu, vlastně v průběhu celé té krize, zejména ke konci, když teda došlo k
uznání Doněcka, Luhanska a říkám znova, to jsou utajované skutečnosti. Samozřejmě on si utvořil nějaký obrázek na základě těch informací, které měl v dispozici. Přesto z těch jeho veřejných vyjádření to vypadalo, že nevěřil především americké tajné službě. Máte pocit, bavili jste se třeba o tom, že když se ukázalo, že k té invazi opravdu došlo, že změnil názor? Toto vyšlo, prostě ta reakce pana prezidenta byla zcela konkrétní. Zase informace, já nezlobte se, já skutečně nemůžu popisovat, jak tím proběhlo, že opravdu v některých informací byly nějaká data, nějaké hodiny, nějaké minuty, kdy vypukne něco, týden uplynul, nic se nestalo. Já to nechci bagatelizovat, chrem pámu, v žádném případě. Samozřejmě myslím si, že i Vladimír Putin a jeho nejbližší spolupracovníci s tímto faktorem samozřejmě také počítali a hráli. Já jsem byl na vojně, tak jsme se tam učili, že tím nejdůležitější byl jsem u tankistů, že tím nejdůležitějším bodem prostě jakékoliv taktické operace je moment překvapení. Takže já bych pochyboval, že prostě se bude vědomě vědět, že ve 20. tolika hodin zaútočím, to je prostě proti smyslu. Vy už jste se zmínil o tom, že jste byl jmenován zmocněncem pro konzultace s Ruskou federací, a to v červenci roku 2020. Formálně tedy pořád tím zmocněncem jste. Máte v tuto chvíli nějaké zadání? Dělá teď někdo něco ohledně vztahu s Ruskem? Ne, zadání nemám. Já samozřejmě ten můj mandát toho zmocněnce vyplýval z rozhodnutí minulé vlády. Premiéra Babiše byl vyvolán žádostí ruské strany, která chtěla konzultovat osud sochy Koněva. My jsme teda, jestli to už dneska můžu prozradit, chtěli trošku širší kontext, prostě širší kontext nějaké inventury česko-ruských stavů. My jsme si dělali nějaké domácí úkoly a znovu říkám, toto jo, a řešili jsme, řekněme, otázku nějaké symboliky prostě našich pomníků na Sibiři, našim legionářům a případně nějakých ruských pomníků a válečních hrobů v České republice. Ale to všechno, jak jsem už říkal, končilo Vrběticemi. Včera se na sociálních sítích hodně šířilo video ze setkání Miloše Zemana s Vladimírem Putinem z roku 2015. Tam Miloš Zeman přirovnával politiku k počasí, řekl, že se někdy oteplí, někdy ochladí a že člověk má vždycky radost, když se po ochlazení zase oteplí. Vladimír Putin se u toho usmíval. Má Miloš Zeman, případně vy jako ředitel zahraničního odboru kanceláře prezidenta, v tuto chvíli nějakou představu, kdy a v jaké podobě by mohlo přijít oteplení česko-ruských vztahů? Já si to momentálně nedovedu představit. Já jsem, opravdu jsem to i přiznal veřejně v nějakém rozhovoru, já jsem byl naivní v jedné věci, jsem si myslel, že skutečně takovou tou poctivou prací diplomatu, že můžeme dospět nějakému výsledku. My jsme skutečně se snažili, když jsem teda komunikoval s ruskou stranou, předložit i nějaký návrh dalšího postupu. Mimochodem byl odmítnutý tento návrh dalšího postupu a pak jsme se vlastně stali nepřátelskou zemí Ruska. To je další vlastně důvod, že jsme ta jednání nemohli vést. Já myslím, že to bude celému světovému společenství trvat hodně dlouho, než se z této hluboké krize dostane. A já se jenom divím trošku, a to je právě ta výtka pana prezidenta Zemana, že vlastně Putin dovedl tu zemi do absolutní izolace. Když se podíváte na hlasování ve Valném shromáždění, on zůstal ve skupince, Rusko zůstalo ve skupince s Eritreou, ze Sýrií, s Běloruskem, tuším, že tam je ještě nějaký jeden stát a to je vlastně všechno, ta mezinárodní podpora bude klesat. Jaké by si pro to případné obnovení standardních vztahů s Ruskem měla dát Česká republika podmínky? Samozřejmě nad rámec toho, že bude mír, že nebude Rusko útočit na Ukrajinu. No tak první základní podmínka je to, že nebude právě útočit Rusko na Ukrajinu, že nebude narušovat suverenitu suverénního státu, že nepovede vlastně ozbrojený konflikt. To je samozřejmě, ale teď nad rámec těch mezinárodních věcí, mělo součástí třeba těch podmínek by být něco ohledně Vrbětic, nějaké odškodnění, uznání? No samozřejmě, mě trošku jenom zlobí někteří kolegové, kteří se právě ozývali ještě před tímto útokem, že vlastně začátek stavu může být v okamžiku, kdy Rusko prostě se přizná Vrběticům, kdy vyplatí prostě odškodnění. Já myslím, že to je protismyslné, prostě Rusko toto nikdy neudělá. Tak samozřejmě potom je nějaká věc další, ale zase na druhou stranu, vemte si, že po druhé světové válce ty vztahy byly také úplně narušené. Teď mám na mysli Německo, vztahy mezi Německým a Sovětským svazem a dopracovali jsme se po nějakých letech do nějakého statu quo, které vlastně fungovalo, byť to byla studená válka, ale ty meze byly nějakým způsobem vymezeny. Já myslím, že čas to nějakým způsobem ukáže, ale teď samo to mezinárodní společenství v čele se Spojenými státy si troufám, že moc neví, co s tím. Je z vašeho podmínkou pro to navázání nějakých standardnějších vztahů
to, že se v Rusku změní vedení, že Vladimír Putin už nebude prezidentem? No samozřejmě to je ta nejlepší podmínka, která by, no podmínka, nejlepší předpoklad, který by mohl nastat, to znamená, že by tam byla nějaká nová politická reprezentace. Já si myslím, že toto nenastane, protože samozřejmě Vladimír Putin moc dobře ví, že by to zřejmě znamenalo ohrožení nejenom jeho, ale třeba jeho rodiny. A myslím i ty korunní princové, kteří tam na tu funkci čekají, tak si myslím také, že jsou hodně spojeni právě s Vladimírem Putinem. Takže samozřejmě bylo by to asi nejlepší východisko z toho, kdyby došlo ke změně. Ale chápu dobře, že připouštíte variantu, že to bude i s Vladimírem Putinem. Ano, no, ano, samozřejmě to mezinárodní společenství by mělo najít nějakou cestu, na druhou stranu mělo najít. To je dobrá otázka. Já si myslím, že jedna z největších katastrof z hlediska mezinárodního práva je to, že Ruská federace popřela principy mezinárodního práva, popřela principy bezpečnostní architektury, která se budovala ve světě nikoli po druhé světové válce, ale už po první světové válce. A ta země, která vlastně měla garantovat dodržování těchto principů, vlastně ho přímo porušila tím, že napadla sousední zemi a navíc ještě říkám jaderná mocnost. Toto je prostě věc velmi, velmi závažná. Ředitel zahraničního odboru kanceláře prezidenta republiky Rudolf Jindrák zůstává dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Snaží se Miloš Zeman v těchto dnech nějak osobně angažovat směrem k řešení války na Ukrajině? My jsme tu otázku také diskutovali právě ve vztahu k Číně a vyhodnotili jsme to tak, že opravdu teď je, my se angažujeme třeba v tom, že pan prezident se zúčastnil, musím říct, velmi aktivně summitu NATO, který probíhal před 14 dny v pátek. Zapojujeme se jako kancelář prezidenta, konzultujeme tyto kroky s vládou právě do těch otázek, které se týkají právě fungování NATO a případně i některých evropských aktivit, který teda bohužel zatím moc není na úrovni Evropské unie, takže bilaterálně jsme se nezapojili do žádných iniciativ. Ale chápu dobře, že jste uvažovali, že by třeba Miloš Zeman kontaktoval čínského prezidenta? No uvažovali, diskutovali jsme o tom, ale říkali jsme si, že musí začít, jak bych řekl, ty větší hráči dříve, to znamená, co se stalo s okolností dneska dopoledne, kdy se prezident Macron a kancléř Scholz spojovali s čínským prezidentem, hovořili s ním hodinu, rozhovor, přemlouvali ho, respektive snažili se ho přesvědčit, aby se nějakým způsobem víc zapojil právě do jednání s Vladimírem Putinem. Jak je v současné době koordinovaná zahraniční politika České republiky v souvislosti s válkou na Ukrajině? Jak často a jak intenzivně konzultuje pan prezident situaci s panem premiérem nebo s ministrem zahraničí? Já jsem z tohleto, byla taková moje noční můra trošku, protože já jsem byl jeden z těch autorů právě těch pravidelných schůzek ústavní činitelů na téma zahraniční politika, což mimochodem byl trošku takový přehlížený formát, ale unikátní v našich poměrech, že opravdu ta minulá vláda, minulé vedení sněmovny, minulé vedení senátu bylo schopno si spolu sednout a budou ty dvě hodiny velmi intenzivně diskutovat o zahraniční politice. Co se týče současné situace, já musím pochválit zejména premiéra Fialu, tam je velmi úzká koordinace, všechny ty kroky, které se vlastně děly, třeba i ten projekt pana prezidenta, ten čtvrtek před 14 dny, neříkám, že byl konzultován, ale pan prezident před tím projevem volal panu premiérovi. Velmi úzce spolu řešili otázku právě, jak omilostit ty naše případně dobrovolníky, kteří bojovali na Ukrajině. Ten summit NATO, pro mě to bylo taky docela silný okamžik, vlastně poprvé jsem viděl na summitu NATO sedět vedle sebe premiéra a prezidenta, kteří prostě byť přes tu obrazovku, bohužel. Takže já si myslím, mluvili, já mám i poměrně dobrou komunikaci s ministerstvem zahraničních věcí, s panem ministrem Lipavským, takže si myslím, že to běží dobře. Mimochodem, z vašeho pohledu zkušeného diplomata, jak to zvládá ministr Jan Lipavský? Já myslím, že ty zahraničně politické věci zvládá přiměřeně a troufám si říct na to, ale on má zkušenosti 4 let působení v zahraničním výboru, to vám také něco přinese, že máte trošku jinou dimenzi. Co já osobně mu nezávidím, samozřejmě řízení toho ministerstva, protože ministerstvo zahraniční věcí je jedno z nejsložitějších ministerstev na řízení, má mimochodem 200 zahraničních poboček, každá má jiný režim, takže Ale z vašeho pohledu, jestli to dobře chápu, to zvládá, sdílí tento názor i prezident Miloš Zeman? Nebavili jsme se o tom. Pan prezident má na pana ministra Lipavského svůj názor samozřejmě. Právě proto se ptám, jestli ho změnil stejně, jako třeba změnil názor na pana Putina. Já vycházím z toho, jako zase znovu po třetí, že ta zahraniční odboru, já musím prostě, já jsem za mě nějak 30 let, já chci komunikovat s ministerstvem zahraničí a musím, se potřebujeme každý den vzájemně na celou řadu agent. Dneska zrovna jsem měl 3 jednání s ministerstvem zahraničí, takže ta standardní debata tam musí a k tomu z mého pohledu patří samozřejmě debata i s ministrem zahraničních věcí určitě. Ale
trošku jste odešel od té otázky, co si pan prezident myslí o Janu Lipavském. Chápu tedy dobře, že vy to nevíte, nebo nechcete to říci? No, on se k němu vyjádřil, prostě, když byl jmenován. On se vyjádřil, když byl jmenován, ale ano. Od té doby se stala docela řada věcí, včetně invazi na Ukrajině, tak mě zajímá, jestli třeba ten názor se nezměnil. Takhle nekritizovala. Na prezidenta Miloše Zemana se od začátku ruské invaze obraceli lidé, kteří chtěli jít bojovat na ukrajinské straně. Premiér Petr Fiala ve čtvrtek oznámil, že se s panem prezidentem dohodl na tom, že lidem, kteří odjedou bojovat na Ukrajinu, mohou garantovat beztrestnost abolicí. Co to prakticky znamená? Znamená to, že ten, kdo se chce vypravit bojovat na Ukrajinu, tak to nemá dopředu řešit a až pokud by byl stíhán, tak potom má poslat na Pražský hrad žádost o milost? To je několik rovin. Já teda toto vpicem právník, aby nerad bych se tomu vyjadřoval nějakým způsobem závazně z hlediska toho právního posouzení, ale skutečně věřte tomu, že ty tři dny předtím, než té schůzce došlo pana prezidenta s panem premiérem, probíhala velmi, velmi intenzivní diskuze prostě na úrovni všech zúčastněných ministerstev, to je včetně ministerstva spravedlnosti v tomto případě, což je ministerstvo obrany, zahraničních věcí a ministerstvo vnitra. Byly posuzovány několik možných variant, které tam byly, včetně toho explicitního souhlasu s výkonem služby podle platného branného zákona a dospělo se k tomuto závěru. Pane doktore, jste právník, takže víte tu základní poučku, kde není žalobce, není soudce. Jo? To znamená, že tyto trestné činy by někdo musel žalovat, pokud by se dopustil služby v cizí armádě. A poté... Pardon, na druhé straně státní zástupci jsou nezávislí. To znamená, že pokud se státní zástupce rozhodne, že to v konkrétním případě bude žalovat, tak potom tedy nezbývá, než poslat milost na hrad a věřit, to bude tak, jak bylo slíbeno. To je právě ta garance toho, že samozřejmě by musel proběhnout zase nějaké dokazování toho, že skutečně ten člověk opravdu bojoval na té správné straně, tak bych to řekl, a potom by to samozřejmě zakládalo i po prezidenta důvod tomu, aby udělal milost nebo abolici dokonce, to je další variant. Nebylo by čistší upravit zákony tak, aby člověk nemusel spoléhat na to, že dostane milost, tím spíš, že za rok na hradě už také bude jiný prezident, který na to třeba může mít jiný názor. Je to velmi obtížné, samozřejmě ten zákon to umožňuje, prostě dokonce ty povolení ve službě cizí armádě se udělovaly, ale nikoli v tomto masivním konfliktu, který de facto v sousední zemi. Já s toho trošku obavím, to je jeden aspekt a druhý aspekt je ten aspekt mezinárodní samozřejmě, protože žádný ze států na toto neudělal. To, že by on poslal své občany prostě do nějakého bojového konfliktu, že samozřejmě ta hrana toho, té reakce té ruské strany na přímé zapojení té země touto formou by mohla být opravdu zničující. Miloš Zeman dnes vstupuje do posledního roku svého mandátu. Máte nějaký plán, jaké zahraniční cesty by ještě v tom posledním roce měl vykonat? My jsme měli poměrně velký plán už před koronou, opravdu ty akce byly velmi, velmi dobře už připravené, včetně termínů, počínaje návštěvou Itálie, bulharského prezidenta, dalších cest, samozřejmě vyšehradské aktivity, je to prostě všechno se to redukuje, jsou dvě věci, jednak je to teda konec funkčního období pana prezidenta a druhý aspekt je právě válka na Ukrajině, která nám také může docela zkomplikovat řadu našich aktivit. Co se plánuje s cestování ze zdravotních důvodů, asi nebude takové, bych řekl, výrazné. Chtěli bychom do Srbska ještě do konce mandátu, protože tam došlo k nějakému posunu právě se zřízením Českého domu, který pan prezident inicioval s prezidentem Vučičem. Samozřejmě bude Vyšehradská čtyřka, bude summit NATO v červnu letošního roku, takže těch cest je několik. Hlavně chystáme ale návštěvy do České republiky. Teď jsme potvrdili návštěvu bulharského prezidenta, chystáme návštěvu izraelského prezidenta v České republice a ještě jsou další aktivity. Má pan prezident pro ten poslední rok, pokud jde o zahraniční politiku, nějakou jasnou ambici, něco, co by chtěl dokázat stihnout? My máme rozdělané ještě několik věcí, právě to si na první pohled rovnosti třeba toho Českého domu, ale já si myslím, že tady jde o to během toho posledního roku toho prezidentského mandátu prostě ukončit ho taky v té zahraničně politické oblasti, aby to dobře dopadlo v tom smyslu, že prostě třeba prezident se rozloučí se svými partnery, zejména v těch sousedních států, že prostě bude, ale zase ve stavu té současné situace se to může změnit, třeba bude se naskýtat nějaká příležitost, třeba se ještě více zapojit do té řešení těch vztahů kolem Ukrajiny a tak dále. Říká dnešní host 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, ředitel zahraničního odboru kanceláře prezidenta republiky Rudolf Jindrák. Děkuji za to, že jste byl naším hostem. Naviděnou, naslyšenou. Děkuji za pozvání, naslyšenou. Od mikrofonu Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus se pro tuto chvíli loučí i Tomáš Mancíř.